Tak, já poprosím jenom do režie, v rámci spravedlnosti čas nám běží, vrátíme prosím na 3 minuty, už tam jsme. Výborně, 3 minuty začínají teď. Praha se přehřívá. Od 60. let je 3krát více tropických dnů. Centrum je o celé 2 stupně teplejší než zbytek Prahy. Záchranka vyjede více než 2000krát v létě kvůli vedru. A to jsou jenom některé z alarmujících statistik. Já jsem Matěj Kopecký a spolu s Anou Čižkovou jsme pracovali na projektu Praha ve stínu. Pěší navigace po stínných trasách. Vyvinuli jsme aplikaci, která umí najít nejstinnější cestu. Ukázka: cesta z Národní třídy na Karlův most. Nejkratší cesta má jen 12% stínu, ale naše nejstinnější cesta má celých 68% stínu. V průměru dokáže naše aplikace najít cestu, která je 3krát stinnější a je jenom o kousíček další. Jaký má naše aplikace přínos pro město? Může poskytovat data pro zeleň v rámci klimaplánu Prahy. Obyvatelům poskytuje ochranu v horkých dnech, zvlášť ohroženým skupinám. A její náklady jsou jen 7 000 korun za rok. Co k tomu potřebujeme? Chtěli bychom spolupracovat s IPR Praha, aby nám poskytli produkční 3D model Prahy, včetně stromů. Chtěli bychom integrovat do PID lítačky spolu s OICT a rádi bychom měli podporu magistrátu pro provoz. Potřebovali bychom k tomu 100 000 korun a 1 testovací sezónu, která již začala. Ochlaďme společně Pražany. Děkuji. A já teď poprosím, jestli by vidím Elišku, která dá mikrofon našim porodcům, a poprosím do režie 5 minut na dotazy našich porotek na první projekt. Hezké odpoledne. Díky moc za prezentaci. Já mám dotaz, jak podrobné ty data musí být a jestli ten projekt je přenositelný i na jiné města v rámci České republiky nebo Evropy. Ty data aktuálně, co používáme, tak mají přesnost 1 až 2 metry na pixel, takže v rámci procházek to je dostačující. A ta přenositelnost určitě závisí na dostupnosti toho 3D modelu. A pokud máme 3D model, tak můžeme spočítat stíny a můžeme poskytovat nejstější trasu. Děkuji moc krát. Další dotaz našich porodců, prosím. Zbigněk Jiráček, poté Tereza Líková. Díku. Dobrý večer, vaše odpoledne. Děkuji za prezentaci. Já jsem si tu apku zkoušel, to demo na tom webu, moc se mi to líbilo. A měl jsem takovou ještě otázku k tomu, dá se to vlastně použít i opačně, že bych si v zimě naopak hledal nejslunečnější trasy, nebo tam nějaký zádrhel, kvůli kterému by to nešlo? Skvělá otázka, určitě by to šlo. My jsme k tomu přistoupili tak, že jsme teda hledali ty stíny kvůli létu, ale už se mě na to někdo jiný ptal, takže určitě to jde. Super, děkuji moc. Díky moc, Zbigněku. Tereza Líková, Terezo, prosím. Dobrý večer, já jsem se na to taky dívala samozřejmě na tu apku, nás to celkem zajímá a chtěla jsem se zeptat, vy to zatím máte jakoby pěší cestu po chodnících, respektive po komunikacích, a jestli jakoby plánujete to rozšířit jakoby s nějakými zkratkama přes tu zeleň, protože to je jakoby dost podstatný, že kdo by chodil po chodníku, když se dá jít přes park třeba. Jo, vy jste mi možná i dávala tu otázku v tom feedbacku. Já jsem od té doby zakomponoval i cestu přes parky, ale je pravda, že ty
prototypový data, který jsem používal, tak nemají informace o stromech, takže tam jsem použil nějakou aproximaci. Ale v případě, že by se podařilo použít ten produkční 3D model od IPRu, včetně stromů, tak by to určitě šlo. Ten s tím počítáte jakoby přes ty stromy. Jakože sama o sobě prostě jít přes zeleň je jakoby k ochlazení vhodný a lepší jakoby než těma ulicama. Máte pravdu. V tom případě by šla vzít zeleň jako prioritní cesta. To je dobrý tip. Děkuju. Tak děkuji. Děkuji moc krát. Michal Novák, prosím, tady si předáte mikrofon. Děkuji moc krát, Michale. Děkuji za slovo. Já chci přežít, že máte asi obrovský štěstí na to načasování té prezentace v vedru. Sám jsem včera byl přesně v té situaci, kdy jsem hledal známý cestu někam na magistrát jako těma uličkama po paměti, jako naštěstí se relativně vyznám tam. Takže jsem si zkrátil, teda prodloužil cestu, ale přesně stínem. Chci se zeptat, požadujete 100 000, víte, jak je utratíte, jak do čeho je přesně dáte? Ano, my jsme uváděli ten rozpočet v tom původním odezdání dotazníku. A tam jsme tedy požadovali mezi 30 až 80 a v rámci prezentace jsme to zaokrouhlili. Ale hodně by se to odvíjelo tedy od toho, jestli by se vyvíjela jako vlastní aplikace, nebo by se to přidalo do BID lítačky. A pokud by se měl použít tedy 3D model posunutý Prahou, anebo by se musela zaplatit licence na ty data, co jsem použil aktuálně. Děkuji moc krát. Martina, prosím. Hezké odpoledne, děkuji za prezentaci. Rád bych se ještě zeptal, jestli by bylo možné nějak propojit třeba s cyklostezkami, nebo jestli jste dnes nějak uvažovali, aby to bylo i pro cyklisty, nejen pro chodce. Propojit s cyklisty, takže cyklisti by jezdili ve stínu. Určitě. Když budou dost data, tak se dá dělat jako dost věcí. Děkujeme moc krát. Máme 35 vteřin, jestli ještě někdo z porotců chce položit otázku, případně můžu dát jednu otázku do pódia. Milí porotci, budete ještě chtít mít dotaz, takže prosím rychlý dotaz do pódia, jestli někdo se bude chtít na něco zeptat prvního projektu. Není tomu tak. Moc krát děkujeme prvnímu projektu, potlesk, to bylo